Po ní. Pojď. Pojď po ní. Jančo, pojď. Janče, nahrej. Jančo, za bránu běž. Tak, nahrej. Pojď, Viktorko, pojď po tom míčku. Pojď, pojď. Střela. Bránit. Viktorko, brání někoho. Soni, musíš někoho bránit. Jak to, že nebráníte? Každý hráče, pojď, každý hráče, pojď po ní, pojď po ní. Kati dopředu, pojď dopředu. Jedna vzadu stačí, pojď dopředu. Pojď Soni, pojďte někdo po Soni. Z druhé strany, pojď. Pojď tam, Jani, nahrej Katušce. Ale na Katušce ne. Holky, nahrajte si, pojď. Na bránu jeď, sama, pojď. Dopředu. Pojď. Pojď dopředu to hoď. Podívej se. Podívej se a dopředu. Kati, seš... Pojď blíž, Kati, seš daleko. Katko, pojď blíž, seš daleko. A musíš pomoct bránit. Pojď, Kati, a na bránu, pojď. Před bránu běžte někdo. Pojď. Nahraj. Hraj, nahraj. Kati, pojď. Pojď. Nahrávka. A střela. Je. Hraj. Nahrávka. Kati, nahraj. Nahraj Janičce. No. A střela. Nevadí. Pojď tam. Pojď po ní, pojď. A nahraj. Pojď a na bránu, pojď. Nahrávka. Střela. Pojď, Dorážka. Gól. A nahrávejte si. Nabíjej dopředu. Holky dopředu, Míšo. Betino dopředu. Dopředu. Co to je dopředu? Každá na jednu stranu. Každá na jednu stranu. Pojď a jedem. Přijď dopředu. A bránit. Jani, pojď. A vystřel. Dorážka. Pěkný, pojď. Katko, Soni, musíš nahrát spoluhráči, ne protihráči. Pojď a nahrej. Pojď. Nahrej, Katce. Hraj ale, soustřeď se nahoru, máš bránit. Každý hráče. Pojď. Nahrávka. Katce, nahrej, ale trošku přesně. Nevadí, nahrávka, pojď. Betty, pojď tam. Míšo, pojď ti pomoct. Soni, nahrej, Sonio, pojď na bránu. Pojď. Kati, hlídej si Míšu. Každá hráče. Pojď. Gól. Hráče, každý si hlídá hráče. Jani dopředu, na nahrávku. Nahrávejte si, holky, jo? Nahrávka, pojď zcela. Pojďte dopředu. Soni, jeď, dopředu nabíjejte. Betty, uteč, dopředu. Betty, dopředu musíš. Narej, pojď tam. Pojď.
Soni, pojď po míčku, pojďte si. Hraj. Pojď, nahraj. Holky, zkuste si nahrát. Nahrát. Nahraj. Pojď, Jani, pojď. Katce, nahraj. Nahrajte si. Pojď, nahraj, Katce. Pojď tam. Před bránu běž. Střela. Pojď, já. Nahrávejte si, pojď tam, Kati, dopředu pojď. Pojď dopředu. Aby ti mohla nahrát. Pojď tam. Jani, pojď. A vystřel. Betty, bráň. Kati, před bránu hře. Pojď zpátky. Po ní, pojď. Ještě. Dál. Jani, dopředu běž. Kati, dopředu, pojď. Trefila, ne, to nebyl faul, ale trefila první míček. Pojď, nahraj Janičce backendem. Nahraj. Janičce, nahraj. A střela. Gól. Pojď tam, Kati, dopředu víc. Sedm 5 je to. Pojď dopředu, pojď. Pojďte tam. Pojď. Pozor, nahrávka. Pojď tam, pojď. Pojď tam, Kati, po ní, pojď. Nechoď za bránu, ne? Střela. Nevadí, pojď. Kati, nahraj. Pojď, Ani, pojď zpátky, pojď po ní. Nahrávka, po mantinel. Pojď, Kati, pojď tam. Jani, pojď a na bránu, pojď. Nahrej, Katušce, nahrej. Kati, střela. Dobrá, ale. Pojď. Holky, ale bráňte někdo. Nebráníte vůbec. Bettino, máš bránit. Před bránu. Jani, před bránu běž. Pojď zpátky, pojď. Jani, zpátky, běž.